Takže hoši, Egg Hunt tady v Brew Gamenu máme kompletně ready. Pozbírali jsme samozřejmě všechny auta, ale jestli jste si to ještě nevšimli, tak tady tenhle znak The Hunt se objevil na víc hrách. V Brew Gamenu to bylo docela jako hardcore, když se vám tady objevila dokonce zóna. No dobře, bylo to snad ještě lehčí než ten Easy Mod, nebo bych to možná srovnal s Medium. Ale zajímá mě jedna hra, kterou máte všichni rádi a pořád mi píšete do komentářů. Takže, když se podíváme na tenhle znak, tak se musí objevit i u téhle hry. A je to tak už, vidím tam ten znak. Takže vás vítám u další Egg Hunt hry, ale dneska to bude šílený. Když si chcete zahrát Egg Hunt v Doors, tak musíte vstoupit do téhle modré zóny. Už teďka srdce a bojím, co to bude, protože to bude určitě děsivý. Každopádně, ještě než začneme, zadejte like na video a schválně mi napište do komentářů, kolikrát jsem se v téhle hře vyděsil, protože to je fakt šílený. Já nevím, jestli to mám rád sám, anebo je tady dokonce hra pro 4. Tak já to poprvé zkusím pro 4 lidi, jo. Přikámo, jsem tam ani nevstoupil, vstup tam ne. Dobrý, jsme teda ve výtahosu. Dobrý, nějaký chábr se tam připojil. Bych to možná zvládnul sám, ale jsem docela pokakoš, takže to dáme ze začátku takhle. Krabu, já se tam stejně sám. A sakra, tak to jsem dobře vytrolenej. Každopádně vstupujeme tedy do Egg Huntu. Je to backdoor, jo. Takže se neobjevujeme v recepci, ale úplně jinde. Kámo, tak tohle bude šílený. Vůbec nevím, jestli tady budeme sbírat nějaký vajca, nebo co tady vlastně bude. Dobrý, jeden koníček, paráda. Já bych to tady určitě celý vylútil, že jo. Tady nic nemáme. Ještě se půjdeme podívat semka, jestli tady nemáme otevřít nějakou oprachy. Ne, to je klíč. Let's go, zatím to vypadá úplně jako Doors, že jo. Klasicky, jenom to tady trošku upravili. Sakra, nemá někdo světlo. Tak. Dobrý. Kámo, co to tady je? Já vůbec nevím, co se tady děje, kámo, ale je tady nějaký čas, to je nějaká novinka. 49, to jdeme opačně, ne? Kámo, to jdete snad opačně, nebo já nevím. Počkej, to je nějaká. Co to je? Nějaký lektvar? Já jsem ho vypil. Teďka běháme totálně rychle, kámo, tahle hra dostala brutální update. Let's go, co tady máme dál? Žárovka, prachy. Proč nemůžu dostat nějaký světilko? Mám tady další lektvar, Janos. A sakra, teď asi půjdu tady těma dveřma, že? 46. Zatím v klidu. Já to tady fakt jako budu muset hodně lootit, protože chci nějakou baterečku. Sakra, tady žádná baterka zatím není. Hele, a půjdeme tady vůbec do té knihovny. Každopádně zatím jsem se nevyděsil. A sakra. Už to jede, A sakra, viděli jste to uši? Dvě obrudy za sebou. Kámo, to byla zelená a červená. Normálně nějaký dvě zrůdy po sobě. Tak tohle začíná být teda totálně děsivý. Samozřejmě zatím to funguje úplně stejně jako Doors, ale už teďka mám trošku naděláno v kalhotech, teda 44. Zase tam je to světlo, kámo. 27 sekund, dobře, já ho zmáčknu. Co kdybyste to tady sakra spojil rozsvítili, já nevidím vůbec nic. A sakra. Dobrý, máme světlo, paráda. Zatím to vypadá v klídečku, co je tady. Kámo, počkej, to jsou neočíslované dveře. Tady je nějak strašně moc dveří. Co je zase tohle? Kámo, já nevím, já jsem docela vyděšený, já si tady lokuju. Tady tohle speeda. Dobrý, nalutíme se. Zatím jako jestli počítáte, kolikrát jsem se vylekl. Kámo, teď něco trefilo. Schovej se. Něco se bralo životy. Nemáte tady nějakou náplast nebo něco? To je fakt děsivý. Kámo, viděl jsem ho. Síka. Kámo, je tady. Kde je ta obluda? Hoši, mě tady zabije nějaká obluda. Já nevím, co si mám dělat. Pište mi to do komentářů. Kámo, ten týpek, já ho vidím. Někde tady je. Co to? Kámo, obluda prochází. Jen tak jsem to doufám přežil, nebo co se děje? Dívejte se na to, jak je to červený. Já se strašně bojím. What? Kámo, mě to normálně nakrájelo jako salám, ale vůbec nevím proč. Dobrý, teďka si dáme hru pro 4, byl jsem tady sám. Hoši, mě utekl čas. Jo, takhle. Sakra, já jsem postižený, hoši, už to chápu. Vy to totiž máte na čas. Já jsem tam zevlil, jinak bych to zvládl. Tam máte jenom nějaký omezený čas v růmce. Hele, tenhle Egg Hunt prostě dohrajeme, já to vím. Já půjdu tady za chábrama. Počkej, tady je 0-0. Hej, hoši, připojte se jí rukem, já tady nechci být sám, prosím. Hoši, let's go, někdo si připojte, sakra. Hej, tak jste postižený. Kámo, co to je za vepře? Já tady jdu s tímhle errorem. Let's go, jsme 3. Máme dokonce full room. Takže můžete počítat nad tím, že jsem se vyděsil jednou, protože to jsem si fakt normálně nakákl do trenek. My jdeme tady s tím špekou, jako. Drivo zabral celý výtah ten vepřík. Tak jo, pobereme to tady, tady nic nemáme. Hej, vy jako nezbíráte coiny, nebo jak to s váma je, hoši?
Kromu, co to máš na sobě? Pane nebože, nejvíc se nevejde ani do dveří ten vepřík. Máš sakra ten klíč, kámo? Dělej, ježišmarja, my tady na tebe čekáme. Počkej, ten web se odpojil? Aspoň tady nepřekáží, jdeme. Tak jo, zapni to, kámo, a máme teďka teda nějaký omezený čas. Jdeme tady s chábrama. Lektvar, nice. Hej, vy to tady vůbec ale nelutíte, hoši. A sakra, kámo, to není dobrý, nějak to tady praská. Wow, já se můžu schovat tady? Doufám, že jo, dívejte se, kde jsem se teďka schoval. Ne. Ne, tak tady se neschováte. Ježíš, to je úplně crazy tahle hra. Ne, napište mi do komentářů, kam jste se dostali, jo. Jenom pamatujte, že tady to jde opačně. Já jsem se oživil? Počkej, kámo, já žiju. Hej, chábři, já jsem naživu. Jsem naživu. V klidu. Já jsem tady někde ztratil chábry a možná se za nima ještě můžu dostat. Tady jsme to podlezli totiž. Halo. Nemáte tady někdo světlo, já vidím fakt úplný kulový. 44. Kámo, zatím jsem nejdal, co jsem se dostal, ne? O, schoj se! Ty krásu, tohle bylo těsný. Kamu, ta hudba začíná být strašně crazy. Dobrý, ne. Tady dochází čas, hoši, dochází nám čas. Dělej, kde jsou ty dveře, kámo. Tohle je fakt extrém. Dělej, jdeme dál. Kamu, já jsem to stihl. Já jsem to tady musel totiž dát tu páku. Let's go, jdeme dál. Viděli jste, to bylo na poslední chvíli. Dobrý, takže teďka to zvládáme, i když teda to je fakt extrém, jak tady jde o čas. Kamu, jde sem koubluda, za chvilku projede. Zas tenhle zelenáč. A ještě červený. Zelený, kamo, kolik jich tady je? Dobrý. Kolik vás tam jako chodí, kamo? Zas mi to tady něco bere životy. Jdeme dál. Kašlu na to, prostě jdeme dál rychle. Tohle musíme okamžitě zvládnout. 39. Procházím to kompletně v rychlosti. Dělej koiny. Pober to všechno, jdeme dál. Dělej koiny. 38. Tady to upřímně. Au, kamo, zas tady ten čaroděj, jdu pro něj. Dobrý, máme čas. Au, kámo, běž do faku, bereš ti životy. Já nevím, co se to tam jako za toho trotla objevuje, ale myslím, že se na něj nesmím podívat. No, vždycky se na něj mrknu, že jo. Já chci baterku, tady podle mě baterka ani není, ne? Tady, světlo, dobrý, máme další minutu, tady se to fakt normálně úplně... Halo? No dobrý, tak tady se to rozbilo, já potřebuji klíč, jo. Ho! Kámo, tam byla džuzna. Tady prostě můžete otevřít dveře a spadnout dolů. Kámo, co to je? Já jsem úplně vyděšenej. OK, zase jsme to nezvládli, ale dostali jsme se jako extrémně daleko, jo? Hele, tohle podle mě zvládneme, tahle hra je hratelná. Mám sice naděláno v gatích, ale já jdu na to znova. Prostě potřebuji tady s těma chábrama, s mistrem Pepsi. Ještě někdo. Hoši, připojte se. Dobrý, nějaký dva bejkni a ještě k tomu mistr Pepsi. Ve čtyřech lidech to určitě zmáknem. Tady už to známe naštěstí. Hele, já asi budu používat ty lektvary možná. O, mám lektvar, nazdárek. Ej, tak ten si potom vezmu, až nám třeba bude utíkat čas, nebudem to stíhat, tak si loknu, jo. Tady tohle lektvarosu, ale teďka bychom teda měli se dostat co nejdál. Tady tímhle teda si dáváme vždycky čas a teďka máme mega času. Dívej, tady se vždycky objeví, máme ještě 2 minuty. Máme asi 2 minuty na 10 dveří, nebo já nevím na kolik, ale tohle je hard. Let's go, jdeme dál. Kámo, už to jde, dělej, schovej se. Každopádně chábr vedle mě to taky zvládl, což je traští, kdo? Let's go, 46. Easy. Tady to podlezeme. Tohle je fakt normálně úplně brutální update v Doors a vypadá to luxusně. Ho, Drazar, chápři, vy všichni žijete. Ho, máme ještě minutku. Počkej, já to tady prolutím, nic tu nemáme. Lutím, nic tu nemáme. Ohněte. Minuta, hoši, šlapejte. Počkej, schody? Kamu, jak schody? A my si máme vybrat, jestli nahoru nebo dolů. Ani jdou dolů. Co to tady je, tohle jako Doors? Počkat, a to nevíš, jestli máš jít prostě dolů nebo nahoru a běží ti čas. Kámo, a jsme v high. Let's go. Dělej, musíme nahoru. Já si dám tady ten lektvar. Dělej, tak. Tady někde jsou totiž další dveře. Ono to bliká. Kámo, teď chcípnem. Dobrý, tak se to stěluší. Prochází obluda. Myslím, že jeden typek z nás už zdechl. Co to? Kámo, co ta červená? Dobrý. Pohoda, hoši, nežijeme. Jenom 3 teda, ten čtvrtý to nezvládl, ale nevadí. Máme ještě 1:10 na to, aby jsme našli další páku. Počkej, prolutíme. Chábři, radši tady něco dělejte, sakra. 59 sekund a už je tady zase ta obluda. Dívejte se na zem. Dělej, zmáčky tu páku, kámo. Tak, máme 2 minuty. Proč tady není nějaká náplast nebo něco? 38. A sakra. Tady je ale klíč. Já ho vezmu. Kámo, už to jde. Já jsem to viděl. Jo, prčic, a i ta červená. A hoši, to vypadá, že teďka mi chábři asi zdechli. Nevím, jestli to zvládli, ale mám klíč. Hoši, jdeme dál. Otvíráme. Aj. Dívej se na zem. Tady je ta hnusná obluda, která ti bere životy. Co to tady je? To vypadá jak nějaký vlak. Hele, je to safe tady toto? Mě přišel jenom tenhle chábr. Kámo, tohle asi nebudou ty správné dveře. Hledej ty správný očíslovaný.
Kámo, tak tam jsou určitě ty dveře. Jo, dobrý. 33. A máme tu blikance. Už jede. Schováme se. Už je tady zase ten průfuk a podle mě jsem poslední. Vypadá to, že chábr ještě žije, ale vůbec ho nevidím. Life, já potřebuju prostě nějakou náplast, kámo. Dveře číslo 32, 31. Není moc čas, kámo. Já nevím, kde je ten týpek teda, ale mně přijde, jako že čekáš, já to tady celý projdu. Bys taky někdy schovaný, trotl. Teď nevím, jestli se něco nestane, ale praskla tam žárovka. Co to je, kámo? Co to je? To vypadá, že nám dochází čas. Sakra. Já jsem si nevšiml nějaké páky uši, to je určitě to. Sakra! Já jsem tu nestihl, no. Je to prostě časově náročný, co vám budu říkat. Tahle hra je fakt crazy. Já půjdu s holkama. Nazdar, kočindy. Počkej, proč odcházíte? Kam oni tam byli úplně kočky pěkný? Oni mě tam nechají, nebo co? Já chci tady s kočičkama. Jo, kočičky, blondka a nějaká černovlasá. Ty jsou už teďka mrtví, to je jasný, ale bude to sranda. Jdeš pro klíč. Dělej žeriku, přines to. Co tady dělá? Denzes, tady jako tancujeme. Máme minutu, jo? Zmášněte pa... Ježišmarja, už do blbě. Jak to burka našlapuje tajně, tiše. Jo, to asi my všichni, že? Wow, dal jsem si drink a extrémně tady předběhnu. Oni na to pek kašlou. A sakra. Schovat se, jde obluda. Tak co je, kámo, projdeš? Easy, jdeme dál, ne? Neboj, kotě, zatím jsme úplně v klidu. Máme minutu a hlavně musíme najít další věcičky. Já půjdu za ní, ona je docela jako specialistka. Mám klíč, ujděte, já mám klíč, tak. Jo, ve čtyřech se to líp táhne. A Dangles vám natáhne. Teďka kudy, tudy, sakra, blikance. Ne! Kámo, mě vlezli přímo do té skříně, jsem tu nestihl. Tam se nevejdou dva lidi, nebo co, no prči, co jsem měl tak dobrý tým. Oživení za 30 robuxů, let's go, pokračujeme, 30 bobax. Dobrý, dáváme live. A teď je hlavně musím dohnat. Hej, baby, neboj se, jsem tady a my pokračujeme. Kde jsou? 40. Pokračujeme. A sakra bacha, to jsou falešné dveře. Do prči, teď je tam zase ten trotla, kterýho se nesmí koukat. A sakra, tady si dám ten drink, to se nám bude hodit. Jdeme nahoru. Doufám, že to mají tady nahoru. Ne, nahoru ne, nahoru ne. Jdeme zpátky. Zpátky. Hej, baby, zpátky. Počkej, to přežila už jenom ta hulka. My už jsme tady jenom dva. Ježišmarja, tohle Doors Hunt prostě nejde dohrát, ne? Já budu první youtuber, který to dohraje. Dobrý, 37. Potřebovali bychom ještě nějaký ten drink, ten by se fakt mega hodil, ten zrychlující. A sakra, jdu se schovat, protože to bude vyrval tohle. Ještě ten červený, kámo. Znova zelený, znova červený, oni tady prolítávají kolikrát jako. Hej, kotě, tak ale musíš najít další dveře, chápeš, ne? Schovej se, kotě, schovej se, tohle bude zase randál. Hele, docela mi vyhovuje, když to hraju ve dvou, protože to není tak děsivý. Jako je to děsivý, ale ne tak extrémně. Hej, jsem tady v klidu, jo? Držím se tě úplně krásně za zadek. O, teda co? Počkej, klíč. Kámo, tady musíme najít okamžitě klíč teďka. Klíčo, zase vezmu coin. Máš ten klíč nebo ne, sakra, hledej. My tady chcíplem. Oh, tam je džuzná, já jsem viděl ten vítr, tam se normálně sesypeš, tam hlavně nechoď, tam nechoď, sakra, tam je džuzná. Dobrý, máš klíč, tak dělej, sakra, ty na náno. Nemáme tolik času, aby se s tím mohla takhle cmrdat. Dobrý, padáme odsud. Hledej nějakou další páku, jinak tady chcípneme na čas normálně. OK, klíč, potřebujeme klíč za dej náno, hledej klíč. Dobrý, mám klíč, prosím tě, pojď za mnou, drž mě třeba tady za ruku. My ten egg hunt normálně dohrajeme. A sakra, zase to se vždycky trošku víc rozběhnete, když je tam ta obluda. Už nemám teda moc životu, to mě nejvíc jako štve. Hej, zmačkal jsi tu páku. Ona vůbec nemačká ty páky, ona to prostě kašle. Au, tohle mě jako co zabilo. Počkat, to mě co zabilo. To mě zabil jako ten týpek, co tam vyskakuje, nebo co to bylo. Teď jsem byl úplně dobře. Luxmer, kámo, jo, to byl ten týpek. Hej, tohle nesnáším, už jsem to měl, sakra, já se nemůžu ani uživit. Zabil vás Lukman, kámo. Dosáhli jste dveří 35, to fakt jako děkuju. A ta burka pořád žije. Já určitě už si doporučuju to hrát v týmu, protože v týmu máte jedinečnou šanci to vyhrát. Oni mě odjeli. Potřebujeme dobrý, slušný tým. Holky jsou vždycky dobrý, jo, takže si vezmeme tady tuhle holku. Doufám, že to je holka. Nepoznáme podle jména. A teď už to dohrajeme. Tohle prostě musíme dohrát, tenhle egg hunt. No, dobrý, hele. Nezdržuj to, kámo, nemáme za tolik času, takže to pojď rozjet. Není čas ztrácet čas, jdeme. Mám tady docela slušně nabombený tým, takže si myslím, že bychom to už mohli zvládnout. Jediný, co tak nás nesmí killnout, ten Lukman. Kámo, to už bliká, už jde ta obluda. Let's go. Schovejte se, uši. Zatím žijeme úplně všichni, což je paráda, já jsem se bál, že to nedáme. Nice.
Sakra, sakra, ona je mrtvá. Hoši, ona je po ní. Sakra, je po ní utkrá. Ne, kotě. Ach jo, musíme jí tady nechat, teď je to jasný. Prostě jí odkrágloval nějaký ten hnusák. Počkej, takže jsme jenom tři. No, tak tohle ještě horší, než jsem si myslel, mám tady jít po schodech, to hnedka zgebneme. Už teďka jsme hoši mrtví, to vám říkám rovnou. Jdeme teda po schodech dolů, ale já vůbec nevím, kam jdu, protože tady je hrozná tma, nemám prostě baterku, kdyby tady aspoň byla baterka lucerna, něco sakra. Dobrý, máme 46, tady je taky tma. Kam to mám hledat teďka tady v těch milion dveřích? Vypadá to, že chcípneme oši, už se nám zvedá hudba a my to tady nedáváme, kámo, tady nejsou žádný dveře. Tady 45. Kámo, hledej nějakou páku, jinak je po tobě, dělej dál. Už nám slušně dochází čas, dělej. Nemám čas, nemám čas, nemám čas, nemám čas, dělej ještě. Sakra, zabil mě blitz, aha, já jsem celou dobu myslel, že mě rušil čas a mě jenom odkraglo a blitz. Doprčí si tohle fakt, hoši. Každopádně v dalším videu to zkusíme s Luigim, to určitě vyhrajeme, když tady bude 2000 lajků.